Na rádiu Zelená hora z Dendovy hádanky. Ahoj, já jsem Zdenda, vymýšlím vlastní hádanky, těším se na vaše komentáře a hádanka pro dnešní den je, která domácí podoba mužského jména v sobě obsahuje činnost myslivců. To byla hádanka pro dnešní den a za týden naslyšenou nebo nahádanou. Své tipy nám pište do statusu na Facebooku na rádiu Zelená hora z Dendovy hádanky.